Pavle, co k tomu říct? Remíza s Häkenem 2-2 určitě není to, co jsme dneska chtěli. Tak přesně tak. Chtěli jsme dneska vyhrát. První poločas si myslím, že jsme úplně převácovali, že jsme drželi balon, k ničemu jsme ho vůbec nepustili. Druhý poločas jsme začali úplně zbytečně laxně, nakopali jsme balony, byli jsme bez pohybu. A pak jsme jim darovali první gol, tím jsme trošku dostali, nakonec dostali jsme druhý. A co k tomu říct, no, měli jsme vyhrát. Co se stalo, proč ty dva poločasy byly tak odlišní? Těžko říct, no, v první půli jsme měli pohyb, měli jsme to dobře roztažený, dobře jsme si odskakovali, říkám, celý tým byl v pohybu. Druhý, přistoupili jsme, jako kdyby se už nic nemohlo stát, jsme si říkali s klukama teďko, no, ale těžko říct, no, prostě první poločas lepší, druhý velice špatný. Je možný, že jste se tak trochu ukolíbali tím druhým gólem, který v podstatě mohl znamenat tu pojistku, ale nakonec to tak vůbec nebylo? Tak možný to je, ale i když jsme dali ten druhý gól, tak jsme si říkali, že chceme přidat další, ať máme, co uděláme co největší náskok. A to se nám bohužel nepovedlo. Ty jsi dneska nezvykle nastoupil na postu obránce, seš normálně záložník, ale tenhle post jsi vyzkoušel několikrát v přípravě, tak jak se ti tam na tom postu hraje obecně, jak se ti hrálo dneska? Tak na tomhle postu se mi hraje celkem dobře, musím říct. Mám tam podle mě víc balonů než na krajním záložníkovi. Myslím si, že jsem to zvládnul v pohodě. U toho druhého gólu mě to nešťastně ještě tečovalo, že jo. Točilo mě to naprosto, ještě se toho do obrány. A jak říkám, tady už toho pravého obránce jsem si zkoušel už v přípravě, který mě tam dával. Říkal mi o tom na začátku týdnu, že tam budu hrát, takže měl jsem dost času se na to připravit. Jak teďka vyhlížíš tu odvetu? Asi to bude pořádně náročný na nervy. Tak náročný na nervy to bude, ale prostě přitom jsme v prvá favoriti a já doufám nebo věřím, že se nám tam povede zvítězit. Takže Häcken je podle tebe tým, který se dá v té odvetě porazit? Já myslím, že určitě, že se dá. Když jsme to dneska viděli, tak vlastně neměli nic, dali jsme jim dva góly zbytečný. To, když neuděláme zbytečné chyby u nich a dáme nějaké branky, tak myslím, že postoupíme. Lafi, dneska dva góly, super výkon, ale asi to tak moc netěší, je to tak? No tak určitě to moc netěší, protože ten závěr jsme měli odehrát jinak. Před zápasem jsme si říkali, že to musíme odehrát bez inkasovaného gólu. Myslím si, že nám to vyšlo, dobře jsme ten zápas rozehráli, vedli jsme 2-0, ale pak jsme to prostě dohráli hloupě a naivně. No. Zatímco v tom prvním poločase jsme Häcken válcovali, v tom druhém se nám zas tak nedařilo, co se stalo? Tak nevím, začátek jsme měli dobrý, tam si myslím, že byli oni trošku zaskočení, nebo hráli s takovým velkým respektem, druhý poločas ho odhodili a nám to dělalo problémy, i přesto jsme se dostali do vedení 2-0. Škoda, že jsme to neudrželi. No. Čím nám ty problémy začaly dělat? Co byly, co v jejich hře pro nás byl takový problém? Nevím, už se nám dařilo dotahovat, si myslím, ty útoky do konce až do zakončení a před tím vápnem jsme chodili do ztrát, nebo nám to stačili píchávat a pak chodili do těch svých breaků, který mají hodně silný, o těch jsme věděli, ale bohužel nás z jednoho potrestali a pak nám dali ještě druhý gól. Ty jsi dneska zase potvrdil svůj výborný výběr místa, zvlášť při tom druhém gólu. Jak k tomu došlo vůbec? Tak já nevím, kdo tam vystřelil. Myslím Pepa Hušbauer nebo někdo. Tam už první půli to tomu golmanovi vypadlo, tam to bohužel vyrazil na druhou stranu, než jsem běžel já, ale teď to vyšlo, že jsem to vyrazil před nohy a snažil jsem se dostat před něj. Vyšlo to, no, ale uvidíme, jestli nás ty dva goly budou těšit, až přijedeme ze Švédska za týden. On Kelfist vůbec v brance Häckenu byl takovou slabinou, měl tam několik chyb. Může tohle být ten klíč pro odvetu? Tak to nevím, no. Budeme doufat, že jo. Co každopádně musíme do odvety zlepšit? Tak musíme zlepšit i hru dopředu, protože první půli jsme tam měli velký tlak a škoda, že jsme z něho něco víc nevytěžili než ten jeden gol. No a pohlídat si ty jejich breaky, no. Hrát lepší dozadu jak celý mančát, ale bohužel teď nám 0-0 nestačí, to stačí jim, takže určitě budeme muset zlepšit všechno. Ty jsi dneska nastoupil poprvé v soutěžním zápase jako kapitán Sparty, tak jaký to bylo s kapitánskou páskou na ruce v Generali Aréně? Tak já jsem to takhle nějak nevnímal, myslím, že to byl pro mě zápas jako každý jiný a bohužel, že jsme nevyhráli.